Ty vole, ne. Já se hrozně bojím. Už je mi blbě, už je mi blbě. Hej, já jsem vyhodil tu. Já ne. vyhodil? Počkej. Já nemůžu mít, já nenatáčel. Jo, natáčím. Na to si nech. Že já se musím nějak chytře zabrnit. se to vyváží. Hej, takhle to strčím mezi nohy. Hej, počkej, když to otočíš moc, tak To nevadí. jsem v prdeli. A považ se vyhodit nohy ven. Au. Přestaň, já už to tlačím. Nepřestaň. Přicházím o něco. Dělej, ne, zastav mě, vole, já padám, zastav mě. Ne, tohle mě už zastav. Už mě zastav. To je hrozná prdel. Už mě zastav. Ne, já to tady mám jako obrovskou rychlost. Už mě blbě. To je horší než centrifuga. Už mě zastav. Prosím. Já jdu hrozně rychle, prosím, už mě zastav. To není zahrcelanda. Ne, ty vole, ne. Prosím, zastav. Ne, teď je mi už fakt blbě. Ne, točí se mi hlava. Ne. To mám za tu žabičku. Ale pořád to natáčím. Takový zelený úplně. Počkej, už. Fuj, no teď je mi blbě. Ne, ty vole! Doufám, že tu nikdo není. Mě blbě. Jo, fakt mi je blbě. Ne. Ne, takhle to nechytí. Ne, počkej, ne, ty vole, ne, prosím mi, boši, zastav, teď je mi fakt blbě. Ne, prosím, zastav. Zastav. Ne, už mě zastav. Ne, zastav mě, prosím už. Počkej, teď se projdi rovně k tomu domku. Jo, jde to.